Peggy 18. Galante mi nelhal, použil svoje kontakty a zařídil mi, aby mě pustili dřív. Zkrátili mi trest o 4 roky. Joey mě občas navštěvoval a vyprávěl mi, co se děje venku a jak se co mění. Ale když jsem vylezl ven z brány vězení, byl jsem v úplně novém světě. Vito, co je? Snad si neutek z basy. Sakra, rád tě vidím v normálních hadrech a na správní straně mříží. Vítej doma. Pojď dovnitř, no tak pojď. Hodně se toho změnilo, co jsem byl pryč. Jo, je to fajn. A hele, není to nic moc, ale sehnal jsem ti malej hezký byt přesně, jak si chtěl. Dík. A teď pro tebe mám překvapení. Dneska v noci půjdeme oslavovat a já tě někomu představím. Já, to zní dobře. Než se postavíš na vlastní nohy, budeš potřebovat nějaký peníze. A taky pro tebe mám bouchačku, pokud chceš. He, tady je. Tohle se vždycky hodí. Co teď budeš dělat, když seš na svobodě? A co jsi se jako myslel? Já se chci vrátit práci s tebou. Výborně. Už jsem se bál, že tě v base napravili. Ne, ve skutečnosti jsem tam poznal dost lidí a spousty věcí jsem se tam naučil. Teď už vím trošku líp, jak se věci mají. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli za tím, co se sflákal na státní útraty. Ale neboj se, ukážu ti, jak to chodí, jako vždycky. Fajn, tak na co čekáme, jdeme. Sakra, nečekal jsem, že budeš tak nažhavenej, ale co kurva, pojď. Ukážu ti tvůj novej bejvák. Vezmeme mý auto a pojedeme za tvým domácím. Můžeš řídit, ať si vzpomeneš, jak se to dělá. Ale fakt doufám, že jsi to v base úplně nezapomněl. Ale čeho se bojíš? Je to jako jezdit na kole. Jasně, ale když rozflákáš blbý kolo, tak nestojí oprava hromadu prachu. No jasně, jasně. Ty seš jak moje máti. No to fakt doufám. Protože jestli jsi nevšimnul, káry jsou teď úplně jiný, než když tě zavřeli. Uvidíš. Tvůj nový bejvák je tady kousek dál po ulici. Bude se ti to líbit. Je fajn mít tě zase zpátky. Co jsi byl zavřený, dařilo se mi dobře, ale teďka jsi zpátky a nás dva nic nezastaví. Neviděl jsi Henryho? Ne, už pár let ne. Víš z toho, co se stalo? Fakt neměl radost. Tak a co jsi dělal ty? Když jsi mě navštěvoval, tak jsi mě nikdy nemohl nic říct. No po té svinárně, co na nás zkusili Clemente a ten jeho mrňavej kretén Luka, jsem se dal k rodině Falcone a začal makat pro ně. Fakt? Jo, dneska v noci uvidíš. Říkal jsem ti, že pro tebe mám malý překvapku. A neptej se, protože ti to nepovím. No teda. Neboj se, plánuju to už pár týdnů. Právě toho se bojím. To chceš, aby nás honili všichni fízlové ve městě? Hele, já jsem řidič, jasný. Víš ty vole, že jezdíš jak moje babička? V čem je problém? Fajn, to je dost blízko. Tady za parku. Jdi se tam podívat, je to v horním patře. Už jsem za tebe zatáhnul nájemný za první měsíc a do garáže se jede tamhle z té boční uličky. Dík, Joey, máš to u mě. Tak jsme tady. Určitě se vám to bude líbit. Sám žiju v podobném bytě. Jak vidíte, v bytě je i telefon a neplatí se za něj příplatek. A tady je koupelna. Čistá a moderní. Se spoustou horké vody. A tady je hlavní ložnice. A pustel pána domů
je pohodlná a je v ní dost místa pro dva, možná i pro tři. A nevrže, to vždycky považuji za velké plus. Doufám, že se vám váš nový byt líbí, pane. Pokud máte nějaké otázky, klidně se ptejte. Jenom jednu. Kdy odejdete? A teď, jestli mě omluvíte, půjdu se podívat za jedním klientem. Prozatím naschledanou. Zdravím vás, pane. Potřebujete nový oblek? Ne, slevu nedostanete. Schovejte. Bože. Ne, vypadni. Pane bože, prosím. Per favore, dost! Sakra, bál jsem se, že budeš vypadat hrozně. Není to špatný, dobrý matroš. Díky. Tak co je v plánu dneska v noci? Brzo to zjistíš. Staví se pro nás jeden můj kamarád. Seznámil jsem se s ním, když jsi byl na dovolený. Chovej se k němu slušně, je to dost důležitý chlap. Jo, tak. Za chvilku uvidíš. Už jde. Hej, Joe, hej, Eddie, tady jak se. Jak se vede? Není to špatný, vůbec to není špatný. To je ten tvůj kámoš? Jo, tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je můj dobrý přítel Eddie Scarpa. Rád tě poznávám, Eddie. Já tebe taky, Vito. Fajn, chlapi, umírám žízní, tak padáme. Hej, Vito, chceš řídit? Já už měl pár panáků. Tak co, Joey, řekl jsi mu, kam jedeme? Ne, jen ví, že to bude překvapení. Jo, to se mu bude líbit. To kurva doufám, pokud se teda v lapáku nějak nevohřál. Hej, o čem to vy dva mluvíte? Neboj se, brzo uvidíš. Hele, už mu to klidně můžem říct. Tak jo, jedem, Vito. Hele, docela by mi pomohlo, když mi řeknete, kam jedeme. Jeď k Oyster Bay. Fajn, Vito. Řekni, co ti v lapáku nejvíc chybělo? Svoboda.
Jo, ale kromě toho. No však víš, klást ženský baseball, takový ty věc. Si hozívá. Snad mě nechcete vzít na baseball, chlapi. Ne, vezmem tě do nejlepšího bordelu ve městě, Vito. Bordel, jo, no to jo. Hele, nezníš moc nadšeně, Vito. No tak, neříkej mi, že si po těch letech nechceš konečně pořádně vrznout. Hej, nemusíš se bát, Vito, ty holky jsou všechny profesionálky. Jestli jsi zapomněl, jak se to dělá, oni ti to rychle připomenou. Jo, bude to pará. Hele, připomeňte mi, že nemám moc chlastat. Ještě se musím pak o něco postarat. Co je důležitější než kundy a chlast? Ale víš, jak to je. Někdy prostě, když musíš, tak musíš. Hele, Vito, no tak šlápni na to, jo? Co to kurva děláš? Lid, vím, co děláš. Právě si projel na červeno. Jo, slyšeli jsme, že Alberto ten uzeral trupa do rodiny. A měli jsme tušení, že chtěl takový balík. Na tohle budou brzo pikat. Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, Vito. Říkal, že jsi dobrý chlap a řekl mi o tom zasraném podrazu, co na vás zkusil ušít Clemente. Ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každej máme svý důvody. No, protože, víš, prostě, nechci skončit jako svůj fotr a prostě... Ne, hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. Tak jo. Fajn, zmizko tě. Hele, Vito, poslouchej. Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož jsi jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. Tak jo. A na společnou budoucnost. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. Fakt, Karlo je fakt chytrý chlap. Zajímá ho ta, no. Však víš, astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Jiný slovo říct neumíš. Ty do prdele, ty skorvenej bozrat. Omlouvám se, dámy, budu muset jít. Zavři tu zatracenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... Vito! Jo, tak jdem. Hej, vstávej, Joe! Jdu domů. Dobrou noc, kurvi. Hej, kde mám sakra káru? Nějaká kurva ví ukradla. Hej, zavolejte těm skurveným policajtům. Ty na ní čumíš, si ožralo. Hej, kdo by se bral klíče? Vy to bude řídit. Je z nás nejmín namrdané. Jo, hele, Joe, příště. Víc kunt, míň chlastu. Jak se ti tam líbilo, Vito? Lepší než hrát si s Mejdlem ve sprše, co? co to sakra tak smrdí? Harry, ty jsi se zase poblil? Co? Přece bych si nepoblil vlastní auto. Tak co? Fuj, tak co to sakra smrdí? No jo, taky to cítím.
To bude Franky Poc. Co, ten debil ti poblil auto? Ale ne, Co? Cože? Hej, je to tvoje vina, Joey. Říkal jsem ti, že mám ještě nějakou skurvenou práci. Ale ne, ty jsi mě musel ožrat. Hej, Vorkdy znamená skurvená práce ve skutečnosti mrtvýho chlapa v kufru. Hej, hej, sklidni hormon, Vito, klídek, voda, něco vymyslím. Co řešíš, jen musíme tu zdechlinu zahrabat. Už mám dokonce vybraný místo u starý observatoře. Máš lopatu? Jasně, je v kufru a díra už je vyhrabaná. Jen ho tam musíme hodit a zasypat hlínou. No tak dobře, kde je ta díra? Kousek od města lesní cestou na takovou malou mítinu. Tam je ta díra. A pohni sebou, jo? Bože, potřebuju se nadechat vzduchu. Ten smrad mě tak kurva zabije. Budu blejt. Co vypneš? Snad to Mary ho nenecháš. Otoč to a zas ho nalož. Kurva, odkud se to všechno bere? A do prdele. Hele, nepamatuju si, že bych žral kalamáry. Kurva. Co tu děláte? Já už si myslel, že mě tady necháte. Tak jo, jsme tady. Vito, odevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý. To je fakt skvělý. Zatraceně nový boty. Pane Bože. Fuj, ta kurva fix, jak dlouho tam ten chlap jedí? Ale jen pár dní. A budeš ho muset vytáhnout, Vito. Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání doma. Hej! Kurva, hej. Hej, tady je ta díra. Přímo tady. Šoupni ho tam. Konečně, Madonna mia. Fajn. Kdo ho zahrabe? Co?
Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude k ničemu. No, já... Hej, chlapi! Co takhle nějakou muziku, co? To si snad dělaj prdel, ne? Dobrou noc, zlatíčko, je časí... Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese ani nepamatuju. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou. To tam, ta je výborná, tu mám rád. Vy si snad děláte prdel? Bože chudáky. Následuje rychle jedoucí auto. Rozumím. Promiň, Vito, to nebyl nejlepší způsob, jak skončit noc, co? Ale díky, máš to u mě. Eddieho, auto tady nech, ať se může ráno dostat domů. Jsi dobrý chlap, Vito. Vyrovnáme se zítra. Hele, nepůjdeš dál na pár drinků? Jsou 3 ráno, zavři už hubu. Zavři hubu, ty štětko. No tak. Měl jsi dost, tedy. Půjdeš do postele. Ne, všechno. Pojď. Zavolám ti zítra, Vito. Dobrou noc.